Hledáte byt, který není stejný jako většina ostatních? Nadstandardní, kompletně zrekonstruovaný a v perfektní lokalitě? Tak právě tady, v Plzni, konkrétně v Břeclavské ulici, pro vás jeden máme. Pojďte dál. První dominantou bytu je to, že je bezbariérový. Má perfektní dispozici, nemluvě o rozloze místností. Co se vám bude dále líbit, je precizní zpracování a kvalitní rekonstrukce celé bytové jednotky. Byt má plno vychytávek, jako pohybové senzory pro noční tlumené osvětlení, příprava pro televizi v každé místnosti, zateplené a odhlučněné stropy. Tedy profesionální rekonstrukce a kvalitně zvolené materiály, ať už mluvíme o velkoformátových obkladech, vinylových podlahách s vyšší jakostí, nebo celkový perfektně propracovaný design, včetně luxusní kuchyňské linky. Však můžete posoudit sami. Moderně řešená, plná kvalitních spotřebičů. Za zmínku stojí i příprava pro vystavěnou spižírnu. Vzhledem k důmyslnému řešení bytové jednotky najdete i zde v chodbě spousty prostoru pro vestavěné skříně. V koupelně máte jak vanu, tak i sprchový kout a detaily jako promyšlená příprava na sušičku a pračku, aby zabrali co nejméně prostoru, určitě oceníte. Další nespornou výhodou je tento velký balkon, kde máte v každém rohu připravené zásuvky, například pro elektrický grill. A jestli jste video dokoukali až sem, uvidíme se na prohlídce. Prodávejte reality chytře a hlavně jinak.